Pardubice nakonec z tohoto utkání odcházejí bez bodu, ale pane Kováči, já myslím, že za dnešní výkon se nemusíte vůbec stydět. Budete se mnou souhlasit? Tak stydět se nebudeme, ale nemáme z toho žádný bod. V naší situaci, samozřejmě, jestli přijde Sparta nebo kdokoliv jiný, tak potřebujeme bodovat a ta bilance naše se prodlužuje domácí. Bohužel. Dneska kluci odmakali to perfektně a trošku jsme změnili rozestavení a malinkou strategii hry a jako plnili to dobře, ale a nakonec si dáme vlastní gól. Samozřejmě měli jsme štěstí, tam šance byly Sparty jednoznačně, ale jako míč, který má Ortiz na pravajce a dávají si přednost golmanem, je hrozná škoda. No. Kromě toho, že jste dobře trefili rozestavení, se vám dneska dobře dařily i signály u standardek? Jo, dneska jsme byli po dlouhé době velmi nebezpeční ze standardek, škoda, že z toho nebyl gól, tam byla tyčka, myslím, na začátku a mrzí mě odvolený gól, neviděl jsem to, nechci to vůbec komentovat, škoda, no, jestli to byl offside, tak je to offside, tak to je jasný, že to nemůže platit, ale ta euforie byla obrovská v 90. a za 30 vteřin se zase sedíte jak zmoklá slepice, takže je to škoda. Do druhého poločasu jste briefoval hráče v tom smyslu, aby hlavně vydrželi s tou aktivitou bez míče? No, 100%, my jsme samozřejmě nachystaný střídání, ale Tomáš Solil vlastně v 60. minutě nebo 65. už musel v 70. nevím přesně, těžký terén, dlouho nehráli kluci a i Mareš, ale jako odpracovali to fantasticky a samozřejmě Sparta prostřídala, dala tam jako obrovskou kvalitu, ale i tak jsme se drželi, si myslím, až do konce. Tomáš Zlatohlávek, zase gól, výborný výkon, mimochodem vy na něho voláte Zlato, nebo to bylo na manželku ve Vípce? Já na ně volám Zlatán a on pracuje, on je perfektní kluk a dostává se, má 3 góly už a přeju mu to, protože pracuje na tréninku tvrdě a má dobrou střelu a dostává se do formy a je to dobře jenom pro nás. Před utkáním jste říkal Krištofu Daňkovi, se hlavně raduje, kdybyste dali gól, kontroloval jste ho? Nekontroloval, nebyl čas, ale bohužel jenom jeden. No. Co ty emoce v závěru? To já jsem vůbec nevěděl, co tady řvali kluci, já jsem vůbec se na mě díval Lars, já vůbec netušil, co chce a jak bylo to vyhrocený, ale dneska si myslím, že jsme si moc zasloužili, škoda, velká škoda. Pak jste si tu ale něco vyříkávali, co jste měl směrem ke spartianské lavičce? Nic, klasická, jako mezi lavičkama něco, ale hulákali, tak my to nenecháme, nesmí hulákat, jako, tak to tak je prostě, přijde do Pardubic a musím si bránit. Díky. Jo, děkuju.